Hranická propast je nejhlubší zatopená propast na světě. Speciální sondou se zatím potápěčům podařilo dostat do hloubky 404 metrů, přesto stále nebylo dosaženo dna. Podle odhadů odborníků může být konečná hloubka i více než 1 kilometr. Společně se suchým kráterem ta hranická... Wow, tak to je teda pořádná díra. Ale hranice, teda rozhodně, žádná díra nejsou. Jsme na náměstí. Moderní, zrekonstruované, na úrovni. Tamhle je stará radnice, tohle je kostel. Hodně vysoký, baroko, prostě top strop. OK, tak jdeme dál. Zmrzlina, to je nikdy neodolám. Zámek z 16. století. Dneska je to radnice se skleněnou střechou. Každý pořádný dům má pořádnou zahradu. No a zámek má tuhle. Bývala synagoga. Dnes umělecká galerie a připomínka hranické židovské obce. Druhé nejnavštěvovanější letní kino v republice. Nejnovější filmové pecky hned v den premiéry. Koncerty největších hudebních hvězd celé republiky. Máme ale i slušný hranický materiál. Bravo! Bravo! A v hranicích nebaštíme jenom kulturu. Ale taky sport. Chodíme fandit našim fotbalistům. Círaj, círaj! Florbalistům. Cílej! Cílej! Házenkářů. Daří se ale i hranickým judistům nebo majoretkám. Areál SK Hranice, hlavní sportovní dějiště. Fotbal, atletika, skejťáci, koupaliště, beach volejbal, krytý bazén a tobogán. A daří se tady i vodním sportům. Ahoj, opravujeme jez, tak je Bečva vypuštěná. Příští rok už to ale zase bude dobrý. My jsme nezdolali Bečvu po vodní hladině, zdoláme ji po asfaltu. Nová cyklostezka vede i do Teplic nad Bečvou. Ideální třeba pro běžce. Lázně v Teplicích nad Bečvou. Oáza klidu pro všechny lázeňské švihačky i šviháky. Když vám po procházce, po kolonádě, vyschne v hrdle, máme tady pramen léčivé teplické kyselky. A jsme zpátky v centru Hranic. Náš krásný park oceníte nejen pro rande s protějškem, ale třeba i se svým pejskem. A jestli vám nevyšlo rande v parku, tak tady u kostelička vám jde určitě. Že?
Možná si říkáte, to jsou pořád jenom nějaké procházky a výlety a hezká místa, ale co nějaké praktické informace? Tak tady je máte. Najíst se můžete přijít třeba sem, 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 nebo sem. A tady se za to můžu zaručit vlastní jménem. Nakoupit můžete v Kauflandu, v Bile i v Albertu. Oblečení, elektro, věci pro domácí mazlíčky, to všechno seženete v našem malém obchodním centru. O zdravotní péči je postaráno díky hranické nemocnici, klidné stáří prožijete v domově seniorů, o odpady se postará nový sběrný dvůr a bezpečnost nás všech zajistí největší vojenská posádka v republice, kterou se nám teda kvůli bezpečnostním opatřením nepodařilo natočit. Pracovních příležitostí je v Hranicích spousta, v kanceláři i v terénu. A co vzdělání? Máme tady 4 základní školy a dokonce 5 středních. Vedle gymplu třeba taky střední zdravotnickou školu a střední lesnickou. Městský komfort na dosah a zároveň probouzení s kokrháním kohoutu, to jsou hranické místní části se vším, co patří k vesnickému životu. Ty brďo, kam mám odsud jet? Z Hranic? To je přece důležitý železniční úzel. Odsud můžete jet prakticky kamkoliv. Nicméně, pokud nedáte dopustit na vůni benzínu a automobilovou dopravu, do velkých měst po dálnici profrčíte za půl hodinky. No, řekněte sami, kdo by ale z Hranic odjížděl.